Ahoj, máme 3 dny do závodu Czech Beast Challenge Winter Edition, takže je čas si ukázat další 2 soutěžní workouty. První už znáte, Sandbag Shuttle Sprint, doufám, že se na něj těšíte. A jestliže jste očekávali, že druhý soutěžní workout bude klasický crossfit, tak jste měli pravdu, protože soutěžní workout číslo 2 se jmenuje I Love Fran. Takže Fran, netřeba představovat, každý crossfitter zná klasický crossfit benchmark. Předpis je 21, 15, 9 počet opakování, 2 cviky thruster, což je přední dřeb do výrazového tlaku a skip. V našem soutěžním workoutu pojedem skipy chestu bar neboli hrudník k tyči. Máme 7-minutový limit, v kterém se budeš tento předpis snažit stihnout co nejvíckrát. Tak, ukážeme si standardy pro thruster. Jsou 2 možnosti, jak tu tyč dostat na ramena. Jedna je power clean, druhá je squat clean. Skvělý. Teprve teď můžeš začít dělat svoje opakování. To znamená, že jestliže začneš squat cleanem, musíš nejdřív dojít do plného postavení, kdy jsou proplý kolena i boky, teprve potom se ti začne počítat prvních 21 opakování. Co rozhodčí budou hledat u thrusteru je správná hloubka dřepu, to znamená kyčelní kloub se musí dostat pod 90 stupňů, neboli protnout tu horizontální rovinu, která prochází koleny. A při výrazovém tlaku nad hlavou se tyč musí dostat do plného propnutí v rukou a hlava musí být protlačená dopředu, aby bylo jasný, že čínka je bezpečně nad vašima patama. Standard pro tohle budeme sledovat to, aby uši byly ve stejné rovině s rukama. Ukážem si 2-3 dobré opakování. Skvělý. Tak, jsou v podstatě 4 způsoby, jak dostat no rep. První no rep, pokud by si ze squat cleanu šel rovnou do thrusteru. No rep. Musí začít ze stoje. Druhý no rep, špatná hloubka v dřepu. No rep. Třetí no rep, neproplý lokty. No rep. Poslední no rep, hlavu neprotlačíš dostatečně, tudíž nedostaneš váhu nad paty. No rep. Easy. Druhý cvik, skip. Pro jednotlivce může a může v týmech. Budeme chtít chest to bar pull-ups, to znamená hrudní k tyči. Je potřeba se dotknout viditelně, a to budou rozhodčí sledovat, hrudníkem k tyči, to rozmezí je od klíční kosti po hrudní kost. Musí tam dojít k viditelnému dotyku. Můžeme si ukázat. Přesně tak. Můžeme jet v obyčejný kipping pull-up, stejně tak butterfly pull-up. Vždycky je potřeba se dotknout hrudníkem tyči. Pro ženy jednotlivce a ženy v týmech a začátečníky máme obyčejný skiby. Ukaž. Obyčejný. Stačí brána nahoru. Udělej normální chybu, budeme hledat, aby brada vždycky byla nad hrazdou. Tak, shrnutí pro všechny 3 kategorie je následující. Jednotlivci, muži, tyč naložená 42 kilama z chyby chest to bar, hrudníkem k tyči, ženy 30 kilo, obyčejný z chyby, brada nad hrazdu. V týmech trošku odlišný setup, protože týmy mají 15-minutový limit na to, aby jeden po druhém
udělali nebo zkompletovali jednu celou frame. Tudíž nejedou AMRAP, ale snaží se stihnout v těch 15 minutách co nejrychleji každý jednu frame. Začátečníci mají zase stejný 7-minutový AMRAP. Váha pro muže 30 kg, pro ženy 20 kg. A muži i ženy jedou obyčejný schyby bradu na tyč. To vše. Tak, třetí disciplína se jmenuje Lift or Die. Takže kdo tušíte, že půjde o zvedání a spírání, tak tušíte správně. Máme 15-minutový limit na to, abyste v pěti kolech, v pěti 3-minutových kolech zvedli co největší váhu na snatch jakkoliv. Teď se bavíme o jednotlivcích. Začátečníci tuhle kategorie, tenhle workout vůbec nepojedou. A v každém kole, v každém 3-minutovém kole musíte svoji váhu potvrdit 15 angličákama. To znamená, že příklad. Strhnu 50 kilo, zbývá mi ještě 2 minuty do konce limitu první části toho 15-minutového workoutu. Musím udělat 15 angličáků k tomu, aby mě rozhodčí potvrdil tu váhu, kterou jsem právě trhnul. A zbývá mi třeba ještě 1 minuta, v které se můžu buď pokusit tu váhu ještě zvednout, anebo využiju ten čas na regeneraci, počkám si na další opakování. Tak, teď ukážeme, jak by vypadala jedna pěkná 3-minutová fáze z toho celého 15-minutového workoutu, kdy Dominik ukáže dvě opakování na snatch, udělá power snatch i squat snatch, to znamená, že je jasný, že můžete snatchovat jakkoliv a pár angličáků. Skvělý. Tak, a takhle pokračuje až do 15 opakování. Tak, ukážeme si standardy, které budeme hledat. Nejdůležitější standard je prokázat plnou kontrolu pozvednutí činky nad hlavu. To znamená, že Dominik teďka zvedne. Pojď. A jestliže bude s činkou pochodovat, je to no rep. Tak. Skvělý. Nohy musí stát pevně na zemi a prokazují plnou kontrolu. Jednoduchý jak facka. Tak, druhý no rep by byl nepropnutí loktů v momentě, kdy chytáš činku nad hlavou. Budeme tolerovat jemný nezamknutí loktů, nicméně pokud se činka dostane do úrovně hlavy a dojde k dotlačení nahoru, je to no rep. No rep. Jak říkám, budeme tolerovat jemný dotlačení, nicméně pokud bude činka v úrovni hlavy, je to no rep. Tak, standardy pro burpees, angličáky, jsou taky velmi jednoduchý. Je potřeba dojít do lehu na břiše, kdy se hrudník zase dotýká země v úrovni mezi klíční kostí a hrudní kostí a musí dojít k viditelnému výskoku, tudíž nohy se musí odlepit ze země a spojím ruce za hlavou a váš obličej se musí natočit směrem dopředu. To znamená, že nesmím končit ohnuty takhle. Hrudník až na zem. Plný napřímení, ruce spojit za hlavou. Tak. Ukážem si pár no-repů, kdyby se hrudník nedotknul země. No-rep. Nebo kdyby nedošlo k plnému propnutí, jak v bocích, tak v kolenou nebo v krku.
Ukaž ještě hlavu třeba. No rep. Shrnutí jednotlivých kategorií. Máme tedy pro tenhle workout pouze dvě, jednotlivci a týmy. Jednotlivce už jsem vysvětloval na začátku, 15-minutový limit rozdělený na 5 3-minutových úseků. Čas běží v kuse celých 15 minut. Pro týmovou soutěž máme tedy 3 členy týmu. Opět je 15-minutový limit, ovšem úseky jsou pouze 3, to znamená, že máme 3 5-minutové úseky. V každém úseku se musí vystřídat všechny 3 členové týmu v jakémkoliv pořadí. V momentě, kdy strhne první člen týmu a udělá všech 15 angličáků, teprve potom může začít vzpírat druhý člen týmu. Nicméně během toho, kdy jeden člen týmu dělá angličáky, ostatní dva už můžou měnit váhu, to znamená nakládat činku, připravovat se. Ale zvedat můžeš, až když ti rozhodčí dá pokyn po skončení 15 angličáků. Takže to byly další dva soutěžní workouty. Finálový se dozvíte až v den soutěže. Připomínám, že registrace na místě začíná v 7 hodin ráno a končí v 9 hodin, kdy začíná meeting všech soutěžících, kdy si vysvětlíme, jak bude všechno probíhat, a tím může celá soutěž začít. Snad jenom nepřijďte všichni v 9 hodin na registraci, to bychom asi nestihli, takže mezi tou 7. a 9. klidně přejte na 7. na 8. hodinu, ať to všechno v pohodičce stihneme, a časový rozpis všech tréninků budeme dávat teďka dohromady, doplníme i startovní listinu, takže v pondělí už bude všechno v koneční finálové verzi dostupný na stránkách, takže těším se na vás.